Zkratka EPC vychází z anglického Energy Performance Contracting a do češtiny se překládá jako poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem. Základním principem této metody je splácení investice na realizaci energeticky úsporných opatření z následně dosažených úspor. Přitom vybraný poskytovatel energetické služby ručí za to, že úspor bude skutečně dosaženo. Obecně je metoda vhodná pro objekty s vysokou spotřebou energie a tam, kde je potřebná rekonstrukce energetického systému. Nejčastěji jde o školské objekty, zdravotnická zařízení, kulturní zařízení a objekty v majetku či správě státu, krajů, měst a obcí. Mezi vhodná, energeticky úsporná opatření se řadí nejčastěji rekonstrukce či instalace nového systému měření a regulace, rekonstrukce topného systému, klimatizačních a ventilačních jednotek a úspory lze najít i v oblasti osvětlení a ve spotřebě vody. Celý proces přípravy a realizace projektu řešeného metodou EPC lze rozdělit do několika fází. U první z nich jde o zjištění, zda je realizace projektu řešeného metodou EPC technicky a ekonomicky proveditelná a vhodná. Druhá fáze spočívá ve zpracování analýzy, ve které jsou soustředěny informace o energetické náročnosti objektů a jejich výchozí stav. A dále jsou navržena možná úsporná opatření a je vyhodnocen potenciál úspor. Ve třetí fázi je vybírán nejvhodnější poskytovatel energetických služeb. U projektů EPC se zpravidla jedná o veřejnou zakázku řešenou formou jednacího řízení s uveřejněním. Firmy, které splní požadované kvalifikační předpoklady, získají zadání a zpracovávají své nabídky. Po několika kolech vyjednávání se všemi uchazeči je stanoven vítěz výběrového řízení, se kterým je podepsána smlouva. Další fáze po podpisu smlouvy už je vlastní realizace projektu. Instalují se energeticky úsporná opatření sjednaná ve smlouvě, vždy za respektování provozu objektu a potřeb zákazníka. Tomu předchází zpracování projektové dokumentace k navrhovaným opatřením. Realizace zpravidla trvá od 4 do 12 měsíců a na jejím konci probíhá zkušební provoz funkčnosti instalovaných opatření. Poslední fáze procesu je nejdelší. Jedná se o období záruk za úspory v průběhu trvání smlouvy, tedy obvykle 6 až 10 let. Opatření jsou v plném provozu a za jejich účinnost zodpovídá poskytovatel energetické služby. Ten zároveň zahájí sledování dosahovaných úspor a řeší případné nesrovnalosti. Obvykle jednou ročně probíhá vyhodnocování dosažených úspor. V případě, že nedojde k dosažení smluvně sjednaných úspor, je poskytovatel povinen tento rozdíl uhradit. Z úspěšných aplikací metody EPC na území hlavního města Prahy je možné zmínit objekt Rudolfina, kde v rámci rekonstrukce došlo k úsporným opatřením na výrobě tepla a chladu, u osvětlení a ke zvýšení tepelného komfortu, na který je kladen důraz s ohledem na provoz koncertních sálů a výstavních galerií. Dále lze jmenovat celou řadu školských objektů, například Střední průmyslovou školu Josefa Gočára, kde byla metoda EPC úspěšně kombinována se zateplením celého objektu. Výrazným úspěchem je pak realizace úsporných opatření na reprezentativním objektu Národního divadla.